uvidíme, co se dneska podaří na Homoli. Tady nic, dobrý. To vypadá na sletík jenom zase. Co tam fouká jako? Tak dneska vůbec nic, to vypadalo hezky na tom startu, tyjo. No. Přistání. Vůbec nefouká nic. Co to je to černý tamhle, ty vole? Kozy asi. Čistější. Tak, vůbec nefouká, tyjo. S tom brigádu jsem si udělal, je to tam hezký. Už se dá ostartovat moc pěkně. Ale parák bude se mokrý dneska. Tak to bylo fakt jenom sletíček, no. Škoda. Asi zkrátka moc zivu, no. Když komíně ukazuju, že fuka. Tady nic.